Nagroš je název menšího sídliště ve východní části Hostivaře, sousedícího se zahradním městem. Na tuto malou zastávku jménem Nagroš jezdí linka 175. Mohla by poměrně dobře sloužit dopravní obsluze okolních obydlí. Ale jak hned uvidíte, neslouží. Obě nástupiště jsou na první pohled zřízená narychlo, bez zálivu, vlastně jako by se ani nepočítalo s tím, že by zde autobus často zastavoval. Vznikly totiž až v roce 2010, kdy trasu přes sídliště na Groši opustila linka 101, která na křižovatce s hlavní silnicí odbočovala vpravo. Nová linka 175 naopak jede doleva, a tak nově zřízená nástupiště měla sloužit spíš jako možnost přestupu na zastávku, kde dřívější linka 101 po odbočení vpravo zastavovala. Bavíme se též o zastávce se jménem na Groši, která tu dnes ovšem není. V těchto místech stále vidíme staré zálivy pro autobusy a na stejné úrovni stálo i jedno tramvajové nástupiště. A to už dlouho, pravděpodobně od vybudování trati v 50. letech. Se zřízením nové zastávky u obchodního centra Hostivař jen 150 metrů odtud, ale byla tato nástupiště posunuta na opačnou stranu křižovatky. Od roku 2014 proto staví autobusy i tramvaje zde. Nástupiště jsou moderní, obyčejně hezké a bezpečné, včetně semaforovaných přechodů a navíc blízko sebe pro snadný přestup. Za námi není nepřístupná džungle, jak to ze silnice vypadá, ale stromový park s dětským hřištěm. Za parkem dokonce nalezneme i další obytné domy. Akorát, když půjdeme od domu, budeme od této zastávky tak vzdáleni, že nezpůsobí žádný problém si zvolit nějakou jinou zastávku, ze které pojedeme. Dopravní obslužnost sídlištního celku na Groši, který je tam, spíš zajišťuje nově zřízená zastávka u obchodního centra. A pro přestup mezi tramvají a autobusem může sloužit stejně dobře vedlejší zastávka Hostivařská. I pokud necháme stejný matoucí název nástupiště za rohem pro linku 175, která staví samozřejmě i zde, mám pocit, že se sem zastávka na Groši nehodí. Uznávám, že využívaná je dost. Zdržení do jízdy tramvaje se také dá odpustit, když jsme v koncovém úseku trati. Ale přesto mi přijde, že je toto místo příliš dopravně zajištěné na to, abych zastávku chválil. 40%.